Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešní pořad o dění ve Venezuele, o zvacím dopise a jeho důvodech si budeme povídat s vámi, se Soňou, a já ji tady vítám. Soni, vždycky vítáš ty mě, tentokrát já tebe. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Tak teď už mě slyšíte, takže ještě jednou dobrý večer, vážení a milí posluchači. A já děkuji Vladimírovi za přivítání. Ano, jsem tady připravená. Vladimíre, s tebou. Tak je, začneme. Já jsem dneska slyšel pořad na nějakém rádiu, kde byl docela kritický investigativní novinář jménem Veselý. Já ho neznám, ale nebyl špatný. A na druhé straně seděl pan Alexander Vondra. A ten tam tvrdil jednu nesmysl. On tvrdil těch nesmyslů víc, ale on tam řekl jednu zásadní informaci, tak, jak ji vidí on, Havloid. Výsledkem socialistických vlád ve Venezuele je hladomor. Neumí vládnout. Ono to je buď naprostá neznalost faktů pana Vondry, anebo ten člověk záměrně v hrdlo lhal. Ono to bylo poněkud jinak. Soni, jestli chceš něco, já bych to potom krátce... Já bych řekla, že Alexander Vondra, to je mopslík zájmu Spojených států, a vzpomínám si, jak to byla taková perlička, když říkal, podívejte se i, jak Maduro vypadá. On, který vypadá sám jak prasátko, to je takový zjev odporný, kritizoval Madura a srovnával ho s tím, jak dobře a elegantně vypadá Guaido. Tak to mě opravdu teda porazilo. Tak a teď se podíváme na to, jak se Venezuela dostala do této situace. Tak zaprvé o tom, že Venezuela má největší zásoby ropy na světě, se neví jenom dnes, nebo teď v poslední době, to se ví minimálně 25 let. A bylo to uváděné... I déle, samozřejmě, že déle se to ví. Takhle, prezentuje se to už velice dlouho. S automobilovým průmyslem de facto tohle to ví. A musíme si uvědomit, že až do revoluce venezuelské tam vládly proamerické a řekl bych pravicové vlády, i když já osobně už vůbec nerozlišuji vlády na pravici a levici, ono se to dávno setřelo. Já rozlišuji vlády a politiky na pronárodní, prolidové a protilidové. Tam vládli diktátoři, protilidoví a proameričtí. A za jejich vládnutí se ve Venezuele etablovaly americko-venezuelské, ale především americké korporace, které těžili všechno. Od ropy přes zlato, diamanty, ale korporace ovládly například i těžbu dřeva, zemědělství. Takže tyto korporace v podstatě ovládaly ekonomiku Venezuely. A teď, jak se Venezuela dostala, při té revoluci, kdy byl poprvé zvolen pro lidový prezident Hugo Chávez, tak v podstatě zdědil Venezuelu s nesplatitelným dluhem. S nesplatitelným, prosím. Ten dluh byl ohromný. A proč tam nebyla tam 100 tisícová, milionová inflace? No, protože ty západní korporace drancovaly nerostné bohatství Venezuely a Mezinárodní měnový fond a Fed americký je samozřejmě velice rád, ty diktátorské vlády zásoboval půjčkami. Oni si brali půjčky na všechno. Oni tu zem zadlužovali do tak neskutečných výšin, že když se dostal k moci svobodnými volbami Hugo Chávez, tak první projev, který pronesl,
tak zhodnotil stav ekonomický Venezuely asi tak, že to bude trvat několik set let, než by se Venezuela tak ohromného dluhu zbavila. Byl to ekvivalent ohromného dluhu třeba Brazílie. Brazílie je velmi velká země, daleko větší a lidnatější než Venezuela a díky Mezinárodnímu měnovému fondu a ovládání v podstatě korporacemi má Brazílie dluh, že kdyby veškeré peníze z HDP nedávala do rozpočtu, ale platila by ten dluh, tak to bude platit 125 let. 125 let ročních rozpočtů, takový má dluh Brazílie. Samozřejmě zásluhou Mezinárodního měnového fondu. A kdo ho řídí? Toho řídí tento Mezinárodní měnový fond, ale i americký Fed, řídí největší bankovní domy světa a ty jsou v moci sionistů. Já bych tomu ještě dodala k těm venezuelským vládám před nástupem Chávese, že to byly vlády skorumpované. No samozřejmě. A to také vedlo k tomu, že uzavírali pomocí svých úředníků tak nevýhodné smlouvy, že de facto při těžbě ropy Venezuela z toho neměla prakticky nic a dokonce se musela zadlužovat. A tady vznikly ty obrovské dluhy, protože těm úředníkům a vládám šlo hlavně o jejich prospěch a nestarali se absolutně o nějaké sociální záležitosti pro obyvatelstvo. Tam byla 80% negramotnost. Lidé někteří vůbec nevěděli, co to je doktor. Takže ta situace tam byla skutečně zoufalá. A je pravda, že díky tomu, že se ropa těžila, tak se z Evropy přistěhovalo mnoho lidí, byly to statisíce, miliony lidí, kteří se přistěhovali do Venezuely a vybudovali si tam v podstatě další domov. A tito lidé tam dnes tvoří hlavní část té opozice, protože příjmy z ropy, které byly, jak jsem říkala, putovaly všechny do Spojených států, tak ti lidé byli nějakým způsobem na to navázáni. Tak a teď se podíváme na to, jak k tomu rozkrádání, drancování tak bohaté země konkrétně od té ropy dochází. Jak známo, Venezuela má největší zásoby ropy na světě. Je to takzvaná těžká ropa. Tato ropa je potřeba, když se rafinuje, je potřeba zahřívat, aby se byla tekutá a je potřeba míchat s ropou, lehkou ropou typu Brent. Například Norsko těží pouze lehkou ropu Brent. Cena této těžké ropy právě kvůli tomuhle tomu míchání a té složitější rafinaci, tak je poněkud nižší. Aby se to lépe počítalo, protože ty ceny ropy se liší nejenom rok od roku, ale mnohdy i měsíc od měsíce, to víme všichni, tak to vezmeme jako základ, že lehká ropa typu Brent se prodávala za 100 dolarů za barel. Těžká ropa, venezuelská, se právě kvůli tomu, že je těžká, prodávala za 60 dolarů za barel. Což by nebyl problém, oni měli hodně. Ale jak se krade ropa pro banky, pro korporace, jak pro se tuneluje? Vyčůránky? Zařídí tato korporace, takhle ta smlouva zněla, a vrátíme se později ještě k České republice, tak, že z veškerých zisků amerických ropných společností, je jich tam několik a pouze jedna společnost ropná je venezuelsko-americká, ale ty ostatní jsou čistě americké, tak tím smluvně zajistili 3% z prodeje té ropy, 3% z prodeje každého barelu venezuelské ropy. Ale oni tu ropu neprodávali na světových trhy, protože to by nevydělali.
tak si založili všechny ty korporace, si založili celou řadu dceřiných společností a tu ropu jim prodávali ne za 60 dolarů, ale za 20 dolarů, za 15 dolarů za barel. Pod cenou. Strašně pod cenou. A teprve z těch, řekněme, 20 dolarů za barel, 3% dostávala venezuelská vláda. Bagatel. Z těch 3% z dolaru, z 20 dolarů za barel, nemohl ten rozpočet fungovat. Musí se platit armáda, musí se platit školství, musí se platit všechny mandatorní výdaje, to je v každém státě. Proto se museli ty pravicové vlády zadlužovat. Ale ti politici a ti diktátoři, kteří vládli, tak oni sami bohatli, protože z těch peněz, z toho rozdílu, ta dceřinka samozřejmě to nakoupila za 20 dolarů stejné korporace a prodala to na světových trzích za 60 dolarů. 40 dolarů čistý zisk za barel. Tak si potom mohli dovolit těm vlastizrádným, skorumpovaným politikům kupovat paláce, dávat jim peníze na zlaté kohoutky na vany. Byl tam jeden diktátor, který měl 17 Rolls Royceů, všechno dostalo od těch korporací. No samozřejmě, vždyť ty korporace z toho ohromného množství té ropy platili 3% z 20 dolarů za barel. A měli sami bez zisku, bez jak jenom tímto opatřením měli 40 dolarů, prosím pěkně. Je naprosto zřejmé, že za celá léta drancování této země, tak co se týče ropného průmyslu, nebylo schopno to velení nebo vedení, skorumpované vedení, diktátorské vedení Kolumbie, Venezuely, nebylo schopno mít trošičku, aspoň trošičku odpovídající rozpočet. A teď je tady další taková velmi důležitá záležitost, o které se zase nehovoří. Pan Vondra kecal jenom o tom, že socialističtí vůdcové neumí vládnout, je to jasné a tak dále a dovedli tuto zemi cu grunt. Pan Vondra je buď blbej totálně, anebo totální lhář. Protože stejně se jak přišli do Venezuely velmi bohaté země na nerostná bohatství, korporace ropné, tak tam přišly korporace těžební, tam se těží zlato, těží se tam diamanty, za stejných podmínek, prosím. To znamená, drancovala se ta země. Ale nejenom to, tam se třeba těžily pralesy, korporace americké a totéž dceřiné společnosti, smlouvy na procenta, malý zisk pro stát, velký zisk pro zahraniční korporace a z Venezuely odtékaly miliardy a miliardy a miliardy dolarů a Venezuelané chudli a chudli a chudli. Byly tam korporace zemědělské, které si stejným způsobem drancovaly tu zemi s těmi zemědělskými produkty. Až teprve Hugo Chávez, a proto se znelíbil, začal dělat reformy. Nejdříve začal pozemkovou reformou. To znamená, že těm bezzemkům zestátnil nějaké korporace, vyhodil je a dal jim pozemky. A pokračoval i třeba s ropným průmyslem a korporacemi a začal vypovídat jednu smlouvu za druhou, aby Venezuela mohla trochu bohatnout. On věděl, že ten dluh nemůže zaplatit, ale mohl takhle získat prostředky na v podstatě trochu vyrovnaný rozpočet, aspoň aby Venezuela mohla poskytnout svým občanům trošičku slušný život a zároveň, aby byla schopna platit, když ne dluhy, tak alespoň úroky, a úroky z úroku. A to bylo špatné. Dokud tam byli ti vlastizrádní diktátoři, korupčníci, kteří umožňovali těm americkým korporacím, sionistickým majitelům bank velké zisky, protože si musím říct ještě jednu věc. Kdo nejvíce vydělává na ropném průmyslu?
No samozřejmě banky, protože žádná korporace tam nebude investovat hotové peníze. To se berou úvěry, říká se tomu revolverové úvěry. A to v podstatě financují banky, které z toho mají potom úroky a bezpracené zisky z těch poskytnutých peněz. Takže on je začal trošičku, Hugo Chávez, odstřihávat od toho ohromného bohatství Venezuely. A tak se mohlo stát, že například vydal výnos, že na naše peníze stál benzín korunu 35. Protože tvrdil, že jestliže ropa je národním bohatstvím, státním bohatstvím, takže národ by měl z toho mít zisky a měl by z toho mít benefity. Protože stát nejsou politici, ale lidé. A to se samozřejmě těm americkým jestřábům hrubě a hrubě nelíbilo a proto na Chávese byl několikrát spáchán atentát, byly tam pokusy o několik pučů, které ustály jenom proto, že za ním stála armáda a zase... A lidé. A samozřejmě lidé. A zase, protože jak si Soňo správně říkala, tam byli lidé z navenkově, kteří nevěděli, že existuje elektřina, ano. Protože byli na odlehlých místech. A ti najednou zjistili, že se tam na tu vesnici nebo do nějaké blízkosti těch vesnic přistěhoval doktor a že jim začne léčit děti, který, protože Venezuela v té době vlády těch korupčníků, mystických, abych tak řekl, tak proamerických, tak měla jednu z největších dětských úmrtností. A najednou tam přišli doktoři, které platil stát a kteří ty děti léčili tak, že ta dětská úmrtnost rapidně poklesla v tom množství. Zlepšila se ten život těch lidí hrozně moc. A zdravotní péče je ve Venezuele zdarma. Ano, je tam zdarma, školství je tam zdarma. A to, prosím, tvrdí, že ty lidé tam trpí hladomorem. Ale proč? Hugo Chávez byl na několika zahraničních jednáních a když se vrátil ze schůzky, mám dojem, že to bylo s prezidentem Obamou, tak se mu udělalo zle a já jsem dohledal slova, když tam přišli té lékařské koncilu. Prosím vás, dostaňte mě z toho, protože mám moc práce, nemohu umřít. Nevím, čím ho otrávili, ale Hugo Chávez se ty lékaři nezachránili. A podle výsledků toho lékařského konzorcia nebylo tam uvedeno, prosím, proč, čím, to jsem se nedočet, ale že nebylo v lidských silách zachránit život Hugo Cháveze. Jeho nástupce, svým nástupcem, protože už to věděl, že zemře, jmenoval svého kamaráda a spolubojovníka Nicolase Madura. Ten prošel demokratickými volbami. V té době tam vyslali ostatní státy a byly tam dokonce i státy z Evropy, pozorovatelé, a nebyl tam jeden jediný podnět, který by hovořil o tom, že by nebyly ty volby demokratické a že by byly sfalšované. Takže to ustál to. Bylo na něj několik atentátů. A protože Maduro začal ještě více odstřihávat zahraniční korporace od toho drancování Venezuely, tak na něj byly způsobené uvaleny sankce. Ale jaké sankce? Například v rozporu s celým mezinárodním právem mu byly zmrazeny účty, které měl ve Spojených státech, protože s nimi obchodoval. Bylo mu zmrazeno asi 120 tun zlata, které si dal... Mám tady poslední zprávu přímo od Madura, kdy on říká, že 80 tun zlata je v Anglii. 80 tun mu nechtějí vydat v Anglii zlata. Jo, takže takto to chodí. Navíc to embargo, samozřejmě se toho embarga zúčastnili i ty americké korporace. To znamená příklad,
zemědělská korporace, měli tam prsty hodně Monsanto, tak ty přestali dodávat v rámci sankcí osiva. Nebylo co sít. Všechny ty plodiny potravinové, které se tam pěstovaly, tak náhle ti zemědělci, a to i ti soukromníci, které Chávez tam podporoval, ty soukromé farmy, tak náhle neměli kde koupit osivo. Neměli kde koupit, protože se to tam nedováželo. Navíc v době, kdy tam byli ty vlastizrádci a dostávali tam ty půjčky furt a furt, tak jim tam dováželi potraviny, které se tam nepěstovaly. No náhle to přestalo. Byly zastaveny veškeré dodávky léků. A ta farmaceutický průmysl ve Venezuele je velmi, velmi omezený, takže tam nejsou léky. Toto všechno způsobili Spojené státy jenom proto, aby mohli dál drancovat Venezuelu. A dělá se to tak, jak se to dělá už po několik desítek, možná stovek let. Teď jsem dostal nedávno, Soňo, mail od pána, jak jsme o tom hovořili ve zprávách nedělních, že si v archivu našel 200 let zločinu Spojených států, že začínám si poslechl dva díly a že z toho nemohl usnout. A to jsou, prosím pěkně, znova opakuju, najděte si to. To jsou jenom uvedeny fakta. Já jsem ti chtěla jenom doplnit. 75% průmyslu je v soukromých rukách ve Venezuele. Takže když někdo křičí, že je to socialistický prezident a socialistický režim, vláda, tak pozor, lže. Jenom 25% právě těch strategických podniků je v rukou státních. A tam v současné době patří i PDVSA, což je vlastně venezuelská ropná společnost, která mimochodem je tam podílem i teda Gazprom a nějakým způsobem tam jsou zaháčkovaní i Číňané. Takže to je ropná firma Venezuely. Jenom dodám to, co jsi řekla teďka, zase musíme říct ekonomický fakt. Gazprom a Čína nekupuje ropu od lacinou ropu, uměle udělanou lacinou ropu od žádných dceřinek, ale jako konečný přímo odběratel přímo, ano, od státu. To znamená, když jsme si řekli, že ta cena je $60 za barel, tak Gazprom a Čína kupuje za $60. No to je ten partnerský přístup, který neexistuje ze strany Spojených států. Ne, protože ty dávají právě ty jenom 3% z těch $20 za barel. Já ještě k té ropě ti chci říct tolik. Mluví se o ní jako o těžké, ale ona je polotěžká. A po zpracování je vynikající právě pro dieselové motory. Tak jenom takový doplněk. Jenom doplněk. Každopádně já jsem tam četl, že ta rafinace je dražší, proto ta cena byla nižší než ta lehká topná ropa, teda levná ropa třeba typu Brent, jaká je norská třeba. A no, ona polotěžká ropa je i z odsaudu. Tam a taky není lehká. Venezuela je také součástí OPECu, abychom no, to ještě upřesnili. Ano, protože ve všechny státy, které vyvážejí ropu, tak v podstatě museli být v této organizaci OPEC, tedy to jsou organizace států vyvážejících ropu, protože kdyby tam nebyli a neplatili poplatky, aby se Saudové, kteří to řídí, aby se měli ještě líp, tak by v podstatě jim OPEC zamezil jakékoliv obchodování s tou ropou. Je to ovládání světa. A teď si musíme říct jednu důležitou věc. Kdo zatím je? Za prvé, americký prezident Donald Trump měl leitmotiv volebního programu America First. Amerika především. A dělá všechna opatření pro to, aby se Amerika a američtí občané měli co nejlépe, protože Obama to všechno zazdil.
Tak ten zvedl nejvíce státní nesplatitelný dluh. Ano, zadluženost, nezaměstnanost. Takže tam dělal všechno pro to, aby pozvedl tu Ameriku. Ale za každou cenu. Za cenu vydrancování a zničení například Venezuely, protože ono mu je šumák, co se bude stát s Venezuelou. Ono mu jde o Ameriku. Mně se hrozně líbí, jak se vždycky ohánějí tím lidem, jak je na tom špatně, ale jsou to právě ti, kteří stojí za tím, že lidé ve Venezuele strádají. Jsou zatím právě korporace. A jak už jsem to říkal, korporace jsou řízeny sionisty. A co se týká, a to je velmi důležitá věc, médií. Média jsou ve Venezuele ve soukromých rukou a protikampaň proti Madurovi je skutečně velice silná. Když se podíváte na naše média, jak útočí na Miloše Zemana, anebo i v Americe na Donalda Trumpa, tak prakticky to jsou ty stejné síly, které jsou i ve Venezuele, a to očerňování a zesměšňování, které jsem viděla na vlastní oči, to bylo skutečně něco tak nechutného a nám tak dobře známého. A kdo je vlastníkem těch soukromých médií ve Venezuele? Samozřejmě dceřiné firmy amerických mediálních korporací. Takže jasně vidíme, a Maduro už prohlásil, že se bude muset podívat na to, že bude brát vysílací licence, aby zestátnil ty média. No samozřejmě ty z toho mají prachy, protože se platí poplatky jako všude, takže jsou proti Madurovi a jsou proti lidu. Ale nejdůležitější fakt je, že toto vše je řízeno sionisty. Sionisty, kteří ovládají Rothschild, protože ne ovládají, oni jsou majitelé Rothschild, Rockefeller, máme tam DuPont, máme tam Wartburg. Všechny známá jména, která tady známá si několikrát jména, přesně tak. Je to 13 rodin. A jediná ta, Robin de Ruyter to nazval ve své knize Satanská dynastie, tak se toho nezúčastnila. A hádejte, která? Ta rodina, která ovládá svůj ohromný stát. Je to rodina, čínská rodina Li. Ta se na Venezuele nepodílí, naopak ta navrhla, tato rodina bankéřů, která ovládá bankovní systém Číny, ale protože jsou to, řekl bych, v uvozovkách trochu vlastenci pro čínští, tak navrhli prezidentu Xi Jinpingovi, že by mu ty investice, které tam Čína, miliardové investice, které tam už utratila Čína, takže jim to zainvestují. Takže tato rodina se na tom nepodílí, ale všechny ostatní ano. Zase vy, kdo byste se o to zajímal, je tam v archivu kniha Robina de Ruytera, jsou to dva díly a jmenuje se to 13 satanských rodin bankéřských. Tak. Podíváme se ještě na to, jak je Maduro podporován. Podle některých informací je to až 80% lidí, kteří podporují Madura. Podle jiných, toto říkám těžko ověřitelné, ale četla jsem to, podle jiných zdrojů je to 59%. Jeho výhra ve volbách posledních, které neuznaly Spojené státy, také se jich nezúčastnili samozřejmě. Ta pátá kolona odmítla jít k volbám, tak Maduro to vyhrál 68%. Ano. A teď se podíváme na to, jak to je s tím prezidentstvím, neprezidentstvím. Protože díky nebo zásluhou proamerického korupčního mediálního světa ve Venezuele, podobně jako u nás, podívejme se, kolik mainstreamových zrádců tady vysílá a kolik vlasteneckých médií u nás vysílá pravdu, tak podobně to je ve Venezuele. Tak tam byly parlamentní volby. A v těch parlamentních volbách byly, jako podobně jako to dělá třeba Porošenko teďka na Ukrajině, jenom odbočka, že si kupuje hlasy, tak Američané tam nacpali spoustu peněz
do těch hlasů pro Guaido a do neziskovek, který ovlivňovali lidi samozřejmě, aby se tam dostala ta strana Guaido. A ten potom, když se volil už ten sněm, ten parlament, tak oni podplatili většinu těch chudých poslanců, kteří se tam dostali, aby zvedli ruku pro to, aby byl Guaido, nebo Guaido, aby byl předsedou té, podle naší terminologie, předsedou poslanecké sněmovny. A teď, jak to mohli dokázat? No, velice jednoduše. On nevyhrál volby, ale zaplatil je. On se ty těch poslance neúčastnil. Ne, já mluvím o sněmov, parlamentních volbách. Tam se dostal. Ale za peníze se o pár hlasů podplacených poslanců stal předsedou toho národního shromáždění, tedy toho té sněmovny, abych byl srozumitelný našem posluchačům. A okamžitě během 14 dnů svého fungování jako předseda poslanecké sněmovny, dneska u nás to je Radek Vondráček, tak on podle té jejich ústavy rozpustil ten parlament proto, že měli naprosto odlišný názor na fungování země, než měl prezident. A protože ve Venezuele je prezidentský systém, tak tam nemají premiéra, protože prezident má zároveň funkci premiéra, podobně jako Francie nebo Spojené státy. Na rozdíl od Ruska, kde premiéra mají, to je Medvěděv. A on rozpustil během 14 dnů tu sněmovnu. Ptáte se proč? No protože podle venezuelské ústavy inaugura slib prezidenta demokraticky a řádně zvoleného musí dávat do rukou tomu národnímu shromáždění. A pokud národní shromáždění není, tak potom musí dávat ten slib ústavnímu soudu, na který Guaido neměl vliv. Neměl. Ale teď jsme u toho. Ústavní soud uznal Madura ano, prezidentem. Ústavní soud uznal Madura. A teď jsme u toho, že ti západní a prozápadní, proameriští žitolesci tvrdí, že tam odkazují se na třetí článek té ústavy venezuelské, že prezident dává nebo slibuje věrnost a tak dále národnímu shromáždění. Ale už neříkají, že tam je článek 4, nebo další. Já to tady mám trošku tak jako, ale dopověz to, já pak se k tomu vyjádřím. Který, když není to shromáždění, tak může platně se ujmout funkce u ústavního soudu. A to se stalo. Tak a já se podívám teďka na toho Guaida. Jestli může být prozatímním prezidentem, tak nemůže. Jak se prohlásil, nebo nemůže. Nemůže. Protože podle článku 233 ústavy Venezuely se může předseda parlamentu stát dočasným prezidentem, ale pouze v případě, že prezident absentuje. To znamená, že chybí. A článek definuje, kdy může prezident chybět, když zaprvé zemře, nebo abdikuje, a nebo byl lidovým, tedy referendem, odvolán. A to se nestalo. Opozice se prostě chtěla zbavit Madury, ale udělala velkou chybu. Tak teď se jedná o to, jak se bude vyvíjet situace ve venezuelské armádě. Venezuela má 29 milionů obyvatel. No, přes 30 už. Přes 30. Já jsem na těch materiálech měl 29 milionů, to je jedno. Řekněme 30 milionů. Milion tam. A má ale 1,5 milionovou armádu, včetně námořnictva a letectva. Venezuela má jedno z nejsilnějších a nejmodernějších letectev v Jižní Americe. A zatím kolaboroval jeden vyslanec ve Spojených státech,
od Madura a jeden vojenský ataše, generál, který je taky pryč z Venezuely, a ten se přiklonil k Madurovi. Jinak celá armáda stojí zatím za Madurou. A teďka jsme u toho, proč Američané začali vyhrožovat. Navíc Venezuela má velmi, velmi dobré vztahy s Kolumbií. Venezuela. No, z Nicaraguji. Venezuela. Kolumbijský prezident mu navrhl vojenskou pomoc. Ne, to byl bolivijský. Pardon, bolivijský. Naopak bolivijský. Kolumbie. Tam je mafie, ano. Tam je mafie. Jistě. Odtamtud dokonce utíkají lidé do Venezuely. A mluví se o tom, že ve Venezuele může být až 4 800 000 lidí, kteří utíkají z Kolumbie před represemi. Ano, v Kolumbii tam jsou mafiáni, tam je opravdu vražedný systém. Já jsem si to, je to Bolívie. Bolivijský prezident, nedávno to proběhlo světovým tiskem, že nabídl i vojenskou pomoc Bolívii. Teda Venezuele. Tak, a to znamená, že Guaido neměl jeden jediný zákonný důvod převzít moc. Byl to puč. A co udělali Američané? Legitimně, legálně zvolenému prezidentovi nedají k dispozici účty, ale Guaido, kterého nikdo nevolil a který už neměl žádnou ústavní v podstatě funkci, protože už dávno zrušil toho svých předsednictví, aby nemohl inaugurovat Maduro. Tak tenhle ten člověk, v podstatě civilista, soukromník, ten dostal právo nakládat s venezuelskými účty ve Spojených státech. A Anglie přislíbila, že mu vydá právě to zlato, které tam má v úsově. Ale komu? Vezměme si to. Komu? Pučistovi. Soukromníkovi. Mně to strašně připadá rok 72 v Chile, který vyústil o rok později ten vojenský puč. Pinocheta, generála Pinocheta. Tak, a teď ještě úplně na závěr, jak si myslím, já nevím jak ty, ale já tady si zahraju věštění z křišťálové koule. Pokud se rázně nepostaví Čína za své velmi ohromné investice, o které by samozřejmě ve Venezuele přišla, jestliže se za své investice rázně nepostaví Ruská federace, pak tenhle ten puč oproti 80% podpoře národa prezidenta Madury, tak to neustojí. Finančně, protože oni mu nedají peníze. On teď se snaží dělat, protože nějak mě to, trochu toho zlata mi tam zbylo, tak on se snaží teď například třeba horníkům začal z horníky vyplácet takzvanými zlatými bolívary. To je, aby aspoň někomu zlepšil životní úroveň. A uvidíme. Snažil se také o alternativní měnu petrol. Petrol, ano. Ale samozřejmě, že v Venezuele problémy jsou, že tam je nedostatek potravin, ale ty potraviny jsou tam na příděl. Konec konců na Kubě jsou také na příděl potraviny. A ti lidé nemají, zatím jsem neviděla, že by tam byl takový hladomor a někdo zemřel, umíral hlady. Prostě mají minimum, nicméně není to na umření asi tak. Musíme furt si mít na paměti jednu věc. Venezuelu předešlí korupční proameričtí diktátoři zadlužili takovým způsobem, že a vydrancovali, že v podstatě teď tam nefunguje skoro nic, protože jestliže přestanou tam dovážet zemědělské korporace osivo, no tak se nic neurodí a nemůžou si vypěstovat žádné potraviny. Jestliže se tam nedovážejí léky a farmaceutický průmysl nemá suroviny, které tam nejsou,
že jo, v takovém míře, no tak nejsou léky. A takovýmhle způsobem chtějí ti američtí jestřáby, bohužel i Donald Trump, protože America First, tak chtějí přes zničení venezuelského národa vydrancovat tuhle zem. A já se moc budu zajímat a budu mě moc zajímat postoj Ruska a Číny. Zatím oba státy, a byly i státy Evropské unie, které uznali Madura a další státy světa, i americké, jeho americké některé, jak se k tomu postaví? Protože v případě, že se za venezuelský lid, teď nebudu říkat Maduro, ale za venezuelský lid tyto státy nepostaví, tak to ten Maduro ustát nemůže. A my jsme viděli oba dva milionovou demonstraci v hlavní třídě Caracasu, to je hlavní město Venezuely, na podporu Nicolase Madura, a ty lidé tam vykřikovali Viva Venezuela, Viva Chávez, Viva la Republika. Ono totiž ti lidé pořád mají nějaké sociální jistoty. A Venezuela má nejvyšší sociální ukazatele rozvoje v Latinské Americe. Ano. Takže ti lidé nejenom jsou stále... Nejenom v celé Jižní Americe. No tak v celé, jo. No, že i Střední Americe. Ano, i Latinská Amerika je Střední Amerika. Tak jsme si to řekli. No, ale žádný stát od Střední až Ameriky po jich nemá také sociální zabezpečení, jako má Venezuela. Madurovi také vyčítají, že odešlo z Venezuely prý 3 miliony lidí. On se k tomu vyjadřoval tak, že řekl, že to jsou počty, které zveřejňují západní mainstreamová média a že se to musí brát tedy všechno s rezervou. Dokonce tam vypočítávali, že z Venezuely odchází 5 000 lidí denně. Dokonce. Ale on k tomu poznamenává, že spousta lidí si myslí, že v těch ostatních státech na tom budou lépe a že až se seznají se skutečností, jak to vypadá v jiných zemích, takže se velice rychle vrátí. Zajímavé je také, kolik cizinců je ve Venezuele. A to je docela zajímavý ukazatel. Představ si, že tak, jak o tom mluvil teda Maduro přímo v rozhovoru pro CNN, tak on řekl, že tam je kolem 300 000 Italů, 300 000 Portugalců, 300 000 Španělů, dokonce 1 000 000 Arabů, 300 000 lidí z Ekvádoru a 300 000 lidí z Peru. Peruánců. Takže i to namíchání toho obyvatelstva je tam opravdu je koktejl. Samozřejmě, tak když to spočítáš, tak jsou to 3 miliony cizinců a 27 milionů rodilých Venezuelanů. Ale tady je zajímavá jiná věc. Tady je zajímavé, že o tom, že utíkají lidi z Venezuely, západní mainstream, včetně českého, řve do světa neskutečné zprávy. Ale že z původně 50-milionové Ukrajiny už uteklo 20 milionů lidí, nebo 7, nebo ano, pomalu 20 milionů lidí, protože Ukrajina měla přes 50 milionů, teďka má 34 miliony, tak o tom se nepíše. O tom se, tam se neřekne ani slovo. Že kdyby nechodili ti mužové z Ukrajiny vydělávat si do Evropy, tak umřou hlady na těch vesnicích. Ale tady se to zdůrazňuje. Tak a teď bych se určitě chtěl... se nemluví o tom, že Venezuela má dvojnásobné DPH, HDP, pardon, HDP, než má Ukrajina. Takhle Ukrajina, prosím tebe, je podle ekonomických ukazatelů nejchudším státem Evropské unie, nebo vůbec Evropy, ne Evropské unie, Evropy, a předstihla v té chudobě i Moldávii. I Moldávie je na tom líp. A zase je to jenom proamerický drancovací režim, který
představuje ve Venezuele Guaidó. A teďka na závěr té první hodinky bych se rád zamyslel nad tím, proč prezident Miloš Zeman napsal ten zvací dopis. Tak zaprvé to nemáme ověřený, to se ověřit nedá. Ale můžeme spekulovat. Můžeme spekulovat, analyzovat. Já bych neřekl spekulace, já bych řekl analyzovat. Budeme analyzovat. Tak. V mnoha případech prezident Miloš Zeman, především v otázce migrace, má rozdílné stanovisko jak ministerstvo zahraničí České republiky. V demokratickém státě by to být nemělo. Měl by tam být soulad. Kdyby se prezident Zeman postavil proti vyjádření české vlády na návrh ministra zahraničí Petříčka, Tajtrlíka Petříčka, tak by ten sorošovský západ, americký, CIA-ovský západ se zase zbláznil. To je jedna věc. A druhá věc. Prezident zřejmě vůbec nebral v potaz, a já se divím, že ten jeho tým mu to neřekl, anebo na to kašlal, ale ústavní soud Venezuely svým usnesením zakázal Guaidovi vycestovat z Venezuely, protože mu hrozí několik soudních řízení pro spáchání trestných činů. A jsou to trestné činy, tam bylo uvedeno vysokého kalibru, to znamená třeba vlastizrada. Takže nějaký zvací dopis pro Guaidó. Ještě současně se zkoumají jeho majetkové. A taky ano. No, samozřejmě, protože dostával prachy od těch korporací, aby to vůbec dělal. Ale takže ten zvací dopis byl bratru na nic. To bylo jenom takové plácnutí do vody, a protože on sem stejně nemůže přijet. Ale teď jsme u merita věci. Všichni víme, že prezident Zeman opakovaně se vyznává ke své lásce k Izraeli, nebo ze své lásky k Izraeli. Izrael ovládají Židé z takzvaného židovského kongresu. To se navenek jeví jako protiváha židovského sionistického sdružení, které ovládá banky. Židovský kongres ovládá taky banky. Například veškeré banky v Ruské federaci jsou ovládány Židy z židovského kongresu. Jaký je v tom rozdíl? Židovský kongres jsou bankéři ortodoxního židovského původu, kdežto sionisté jsou chazaři, to znamená, to nejsou rodilí Židé, ale z historie víme, že se stalo z nějakého národa, chazarského národa, který vládl tam v ruské zemi na východě, tak ty byli potom předtím, byli pohaní, a když se měli přiklonit nějaké víře, protože ty pohanství nikdo neměl, tak si vybrali právě judaismus. A z těchto chazarů se prezentují sionisté, a ty sionisté ovládají ty západní banky. Sionistou je Rothschild, Rockefeller, DuPont, Wartburg, jak už jsem říkal, a Levy a další. A židovský kongres před druhou přímou volbou, když tam byl Zeman, tak mu ten předseda toho židovského kongresu Izraeli mu řekl, že ho kongres podpoří, aby byl zvolen při volbě prezidenta. A tady se ty novináři investigativní hledali, kdo to získal ty peníze a tak dále, no tady odsud. A jenom takový malý příklad na rozdíl, třeba takový Adolf Hitler se domlouval ze sionisty
o vyřešení židovské otázky. A on jim nabízel, ať si vemou k sobě do Palestiny a do Spojených států všechny židy. Ale sionisti, tehdy to jméno už mi vypadlo, ale měl jsem to tam v tom materiálu, to odmítli. Oni chtěli jenom ty bohaté židy. A představte si, že Adolf Hitler těm bohatým židům nechal odvést i zařízení jejich továren. Nechali odvést veškeré peníze z bank, převedl a tak dále. A když se ptal, co s těmi normálními, obyčejnými židy, tak sionisté, ti vůdčí sionisté řekli, ať si s nima dělá, co chce, že je nezajímají. A dal ještě jedna poznámka. Sionisté chtějí zničit Izrael, který ovládají židovský kongres, protože to jsou ortodoxní židové, židi. A největší paradox ale je, že jak židovský kongres, tak sionistická organizace sídlí v jednom mrakodrapu na Manhattanu. Každé když se toho kongresu kříle. Zúčastnil prezident Zeman, tak si vzpomeň, jak mu tam, on tam měl projev. Ano. A po projevu mu v tom židovském kongresu tleskali ve stoje. Tam ano, standing ovation. Ano. A to tohoto, se nestalo... tohoto kongresu se zúčastnil taky nějaký pan Lodr. Možná, že vám to bude něco říkat v souvislosti s televizí Nova. Vlastní televize. Nebo také s kosmetikou Estée Lauder. Mm-hmm. A to je jeho žena. A poté, co kongres skončil, tak pan Lodr přehubkal do jiného patra a šel na sionistický tak. kongres. Takže a největší, tak to chodí. Největší paradox je, že šéf židovského kongresu, když mu skončil mandát, tak přešel jenom do druhého křídla a stal se šéfem sionistů. Takže tady vidíme, že oni jdou proti sobě jakoby, jako nůžky. Když zavíráte nůžky, tak se vám zdá, že jdou proti sobě a musí tam dojít těmi břity ke střetu. Ale oni se míjí. Ale všechno, co je mezi nimi, přestřihnou. To je židovský kongres a sionisti. A teď, jak Sonja říkala, tak si uvědomte, koho poslouchá prezident Zeman. Poslouchá židovský kongres. Proč tak lobuje za Čínu? Proč lobuje na standardní vztahy? Proč lobuje za Ruskou federaci? Z lásky k Putinovi? No kdo ovládá v Rusku a v Číně? Kdo ovládá finance? Židovský kongres. Takže židovský kongres stejně jako sionisti má zájem na vydrancování Venezuely, stejně má zájem na té ropě a má zájem, aby byl odstraněn Nicolás Maduro a ustanoven pučista Juan Guaidó. A proto musel Zeman uznat Guaidó a aby udělal radost Donaldu Trumpovi, který ho původně pozval, pak ho nepozval, pak už ho nechtěl vidět, tak no, aby se mu zalíbil. Já vím. Tak tam napsal ještě ten zvací dopis. A mezi náma řečeno, a teď to řeknu naprosto otevřeně, ještě jednou jsem to říkal, kdyby se tento případ se zvacím dopisem, já prezidenta Miloše Zemana považuji za díky tomu zvacímu dopisu za stejného člověka, jako byl Vasil Bilak. Protože ten psal svému tchánovi do Kremlu, Brežněvovi, taky zvací dopis, když tady byla kontrarevoluce. A přiznal to v knize, kterou já jí mám, tu knihu, a kterou se směla vydat až po jeho smrti, kde se tam přiznává, že ten dopis psal. Takže tady Soňo, víme, proč ten prezident Zeman udělal to, co udělal, a já to dopovím. Kdyby toto bylo, se stalo všechno před druhou prezidentskou volbou, já bych k volbám nešel, protože bych nemohl volit ani toho tajtrlika Drahoše,
Ale nemohl bych volit ani Zemana. Co si budeme povídat, volili jsme Miloše Zemana. Ano, volili. Byli jsme rádi, že vyhrál, ale bylo to vždycky jenom to nejmenší zlo. Byl menší zlo. A dokonce bych řekla, že v této kauze ohledně Guaidoa mě skutečně prezident Zeman velice zklamal. Já si, a možná i vy si řeknete, že politika je umění možného, ale v tomhle případě je to svinstvo. Přesně tak, prezident Zeman zakládal nebo obnovoval sociální demokracii. Od svého vzniku sociální demokracie se prezentovala jako politická strana pro obyčejné pracující lidi, obyčejnou střední třídu. Nikdy se neprezentovala pro horních 10 000. Proto měl jako lídr sociální demokracie kdysi heslo, že bude pracovat pro spodních 10 milionů lidí. A protože máme sociální smýšlení, tak jsme ho podporovali. Ale toto, co udělal, tak bylo plivnutím do tváře všem jeho voličům, kteří se stejně jako já, nebudu hovořit za ostatní, ale stejně jako já jsem se domníval, že prezident Miloš Zeman bude stát neochvějně vždycky na straně pravdy. A tady se dal k pučistům a k drancováním, vandalskému drancování státu. A to si řekl dobře, protože ten pučistický otisk mu už zůstane na pořád. Přesně tak. Přesně tak. Vážení přátelé, tak to bylo naše analýza a v podstatě to, co jsme si naštudovali, Soňa tady má popsaný papíry. No tak něco tady mám, ale mám tady připravené ještě další věci, které probereme, protože i my jsme na tom vlastně tak, jako ale, Venezuela. Ano, my jsme na tom, ale to se vrátíme po přestávce, protože no, nám hrozí přesně totéž. Budu o tom hovořit. Takže vážení přátelé, my si teď dáme ze Soňou 4 hodinky přestávku a vy můžete psát SMSky a nebo po přestávce volat na telefonní číslo 731 720 756, známé číslo do studia Beta. A já se telefon funguje. Já se budu snažit, doufejme, aby bylo to pořádně slyšet a neučilo to, protože ještě pořád nemám ten pozlacený bazmek, který potřebuju, abych to dal úplně do pořádku. A my se vrátíme ještě k tomu ekvivalentu Venezuela a Česká republika, ale až po přestávce. Samozřejmě, že i čekáme na vaše názory. A tak a my si pustíme pár příjemných písniček. Tak jsme tady, vážení a milí posluchači, budeme pokračovat. Tak já bych, než dáme prostor vám, vážení přátelé, tak ještě musíme splnit to, co jsme slibovali se Soňou před přestávkou, a to ekvivalent Venezuely a České republiky. Samozřejmě se jedná o litium. Není pravda, že ono memorandum je nezávazné. Je závazné. A je to stejný scénář, jako dělali korporace s venezuelskou ropou. My máme smlouvu podle toho memoranda, že nám ty firmy, bude to Bůh ví, která to bude, zatím jsou to Australani, ale oni to nejsou Australani, oni jsou zase, mají své kořeny někde u sionistů. A jsou de facto nedohledatelní. Nedohledatelní, nikdy to nedělali, nikdy netěžili, tak jsou to sionisti. Oni tam v tom memorandum uvádějí, že nám budou dávat 13% z prodeje vytěženého lithia. My tady budeme mít v České republice tou těžbou toho lithia zkažené, zničené životní prostředí. Jsou studie o tom, že to bude velmi zatěžovat životní prostředí a snižovat úroveň života lidí. A samozřejmě, že ta firma
si rychle udělá dceřinku a bude prodávat to vytěžené litium v České republice za pachatel. Podle některých zdrojů se jedná o litium v hodnotě, prodejní hodnotě na světových cenách, tedy za světové ceny 1,5 bilionu, jiné říkají až 4 biliony korun. A teď si představte, že místo 1,5 bilionu oni to budou, to prodají, to litium vytěžené, dejme tomu za 300 miliard dceřince, za málo. A řeknou, za víc jsme to neprodali. A z těch 300 miliard vám dáme 13%. Ale ta dceřinka to bude prodávat tak, aby na to vydělala ty 2 biliony. Toto je scénář, který je u nás ohledně litia. A jsem, jak jsem zjišťovali jsme si, tak opravdu ta australská firma už emitovala akcie, prodává akcie, dokonce jsou i čeští podnikatelé, miliardáři, kteří si kupují tyto akcie, protože vědí moc dobře, že se zase vydrancuje stát, bude z toho mít pachatel a někdo si na nás namastí ale sakra kapsu. A jenom si musíme uvědomit, že to udělal pan ministr obchodu Havlíček, který tam byl jenom kvůli tomu na chvíli. Když jsem mluvila o těch skorumpovaných politicích, tak tady máme právě jednoho typický příklad. Ano. Přesně tak, byl tam jeden na chvilku, museli vyhodit Chládek se jmenoval, no? Nebo jak se jmenoval ten ministr toho obchodu? Mládek. Chládek, že jo? Mládek. Mládek, Mládka, protože ten to nechtěl podepsat, no tak ho vyhodili, odvolal ho Sobotka, dal tam Havlíčka, ten dostal zaplaceno a podepsal to memorandum, aniž by to poslanci věděli. A teď? No, Sobotka nějakou dobu toho ministerstvo spravoval a pak si nechtěl ušpinit ruce, no, takže tam povolal Havlíčka. A tady se jedná vůbec o vyvádění peněz z České republiky. Mám tady takovou poznámku, kterou udělal mimochodem Andrej Babiš. Řekl toto paní Merklové, když byla schůzka V4 minulý týden a ona zase mluvila o lojalitě a poslušnosti, tak jí řekl takovou informaci, jak jsou z České republiky vyváděny peníze. V roce 2010 až 2016 na dividendách bylo odkloněno z České republiky 7,6% HDP. Dělá to 2252 miliard. Vrátilo se nám z Evropské unie, tak jako dostáváme na dotacích, 563 miliard. Činí to 1,9% HDP. Česká republika je tedy v mínusu 1689 miliard za 7 let, což ročně činí 241 miliard, které putují do Evropské unie a činí to 5,7% HDP. Takže ročně 241 miliard odchází na dividendách do Evropské unie. A právě proto jsme museli do Evropské unie vstoupit. Tak to je asi takhle, vážení přátelé. Už mám zapnutý telefon a začnu vašema SMS-kama. Tak zdravím Soničko Vladimíra. Četli jste, co vypustilo to zdegenerované prase Novotný o panu Volnému? Že by ho měli uspat, čili zabít a pomočit mu hrob a Tomiovi také. Není to na trestné oznámení? Jak ještě může klesnout? No, je vidět, že táta Novotný měl synáčka se svou sestrou. To se u nich asi dědí, píše Petr z Prahy. Ano. Tak já se o panu Novotnému, o tom mladém Novotném nemá cenu mluvit, protože to je člověk, který má IQ houpacího koně, říká se mu Fracek, on Fracek je a je to žumpa nejtěžšího kalibru. Přesně tak. A záleží na tom, na SPD, jak se k tomu postaví. To nebudeme teď řešit, protože je to svinstvo samozřejmě. Tak
Dobrý večer, pane Kapale. Pan prezident má také dceru a manželku. Víte, nedoslechl jsem se doposud o žádné aféře spojenou s jeho nejbližšími. Sám víte, jak snadné je podobnou věc vytvořit. Co když se nyní připomnulo něco, co by Miloše Zemana přitačilo ke zdi? Zdraví a budoucnost svých blízkých, to je věru tvrdá měna. Děkuji za následnou úvahu, Martin z Prahy. Pane Martine, máte pravdu. Zatím se nic neobjevilo, ale máme tady zase ekvivalent. Analytický mozek umí srovnávat. Člověk, který analyzuje, musí srovnávat. A pamatujete se na zlatý úsvit v Řecku a na premiéra Tsiprase, kterého národ miloval, stejně jako jeho ministra financí Varoufakise, který přišel s tím, že se zachrání Řecko, když opustí eurozónu a euro jako takové. A podívejte se, jak potom na návštěvě u tehdejší státní tajemnice Viktorie Nulandové, jak otočil o 180 stupňů a najednou byl poslušný jak beránek. A je do dneska. A je do dnes. Proč? Protože to uniklo. Že mu bylo řečeno, že pokud nedostane rozum, takže by ho taky mohli zabít, Tsiprase, ale co víc, mohli by zabít i jeho ženu a děti. A chtěl bych vidět chlapa, který by si... A oni to udělají. Věřte tomu, že to udělají. Podívejte se na Dianu, protože ta byla zabitá taky. Ta musela zemřít, protože si nemohli dovolit, aby si vzala muslima, Al-Faida. Takže to mohlo prezidentovi Zemanovi taky tanout, ale řeknu to asi takhle, Soňa mi to potvrdí, my jsme se o tom bavili. Kdyby byl Miloš Zeman velký státník a chtěl se vyhnout tomuto nebezpečí ohrožení svých nejbližších, tak se nemusel k tomu vůbec vyjadřovat. Mohl se vyjádřit asi v tom smyslu, že si počká, až jak se ve Venezuele vyvine situace. To je pravda, ale vybízet Guaida k tomu, aby naplnil demokracii, to mi přišlo teda trošku scestný a já si myslím, že se tady jedná o skutečně vysokou politickou hru a že kdyby byl, jak se říkal, velký státník, zachoval by se jinak. Mohl totiž klidně mlčet a určitě by to lidi pochopili, to, že mlčí. Bylo by to sympatické, přesně, ale tak. Tohle byla taková podlejzavost. To byl příkaz. Já jsem přesvědčen, že to byl příkaz. Aby ho pozval. Ne, kvůli pozvání Donalda Trumpa zase na to je... Vždyť on se dostal na úroveň Petříčka. On se dostal na úroveň Kisky, který tam zve muslimy. A na úroveň Petříčka, ano, je to tak. Ale každopádně on věděl, víte, Miloš Zeman je velice inteligentní člověk a svérázný člověk. A to, co jsme tady říkali, tak to byly jenom takové indicie, které nás k tomu vedly. Samozřejmě pravdu se nedozví nikdo nikdy. Ale na druhou stranu jsem přesvědčen o tom, že kdyby měl před druhou volbou prezidenta přímou volbou, takže by mlčel. Že by se k tomu takhle nevyjádřil. Já jsem si ještě říkal, jestli to není nějaká úlitba třeba z toho důvodu, že nepodepíše Istanbulskou úmluvu. I to je možné. Protože jak někde v nějaké televizní debatě řekl, takže ji nemusí Česká republika podepisovat, protože jsou všechny ty podmínky obsažené v našich zákonech. To mohla být taky... Politika je o symbolech. To by taky mohl být jakoby symbol. A aby si to trochu vyžehlil u těch sionistů nebo u toho židovského kongresu, jo, který na to má enormní zájem na tomto drancování států, no tak to udělal to, co udělal, a udělal to nejhorší, co mohl udělat. Kdyby se býval jenom omezil na tom a řekl, že prezident musí za každých okolností bez ohledu na svůj vlastní názor držet oficiální politiku státu, aby nešel v rozporu se vládou,
tak by to lidi pochopili. Ale tím zvacím dopisem, já se domnívám, že si to tím pohnojil do konce svého volebního mandátu. Já už ho vidět teda nechci. Tak máme tady telefonát, tak já ho přijmu, uvidím, jak to bude slyšet. Dobrý večer. Dobrý večer. Takhle, já jako excesy pana prezidenta Miloše Zemana už jsem dost dlouho jako volič a tyhle věci. Přitom jako Zeman mezi alternativou, mezi Drahošem a Zemanem, když jsem si měl vybírat, tak radši Zemana, ano. Jistě. Ale zaplať pámu, je to jeho poslední vlastně funkce Zemanova. Ano, poslední období. Poslední období, kdy v tomhle rádci vybíral jsem si taky menší zlo. Ano. Jenom přesně to tak. Jako my, ano. Ano. A prosím vás pěkně, ještě bych k vás chtěl pozvat, jsem člen hnutí SPD klubu hnutí Moravská Třebová a chtěl bych vás pozvat na 22.2.2019 vystoupí na přednášce besedě pan Petr Hampl, Zdeněk Chytra, Lukáš Lhoťan, snad dojede i Martin Kolár. No. Tak všichni tito lidé, až na Lukáše Lhoťana, kterého jsem oslovoval dnes, vystupují u nás v rádiu. A nezlobte se, já už nejsem ve věku, kdybych se vypravoval na takhle daleké cesty. Já už se radši sedím a píšu. No ale v každém případě děkujeme mnohokrát za pozvání. Jenom ještě dodám, že 20. února my jedeme do Štětí, kde bude seminář. Takže budeme to mít trošičku ten týden tak jako rozplánované a nabité. No, ale děkujeme mnohokrát a samozřejmě, že každopádně ještě jsme rádi. My to připomeňte třeba mailem a já to v tom pondělním nad dopisy posluchačů upozorním posluchače, že se to v Moravské Třebové koná, ano? Ano, takže na tohle číslo vám pošlu svůj mail nebo své telefonní číslo a hotovo. Dobře, ano. Tak jo, děkujeme moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Tak. To byl náš pan posluchač a já svému teď SMS-ku. Vidím to takto. Venezuela, ropa a podobně. USSA, demokrati. Česko, litium, demokrati Austrálie. Detaily vědět nelze, ale hlavní ano. Jaroslav. Je to tak? Je to stejný tak? Princip. Ano, stejný princip. A teď bych prosil posluchače, který volal, aby zavolal ještě jednou, já ho vemu. Ale předtím vemu SMS-ku. Co ní přečtí, prosím, tady. To tady ne. Teď mi to zmizelo trošku. Jo, tak už to máme. Dobrý večer, ten zvací dopis pana Bělaka nás zachránil na 20 let před dnešním západním obohacením. Co udělal pan Zeman, je svinstvo. Posluchačka Eva z Jižních Čech. Ano, souhlasíme. Taky už jsem to několikrát říkal, že ten 68. rok nám zachránil nebo zabezpečil 20 let klidného života, protože já jsem četl ty plány a skutečně to, co se dělo po 89. roce, tak se mělo dít po 68. Tak. Jsem ráda, že naše děti mohly v té době vyrůstat opravdu v klidu. Já taky. Telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, paní Zikmundová. Dobrý večer. Václav z Plzně. Já jsem vám jenom tak chtěl něco nadhodit o tom litiu. Pan Zeman totiž, když, myslím, u Soukupa, když byl, to bylo v té největší akci, tak to o tom litiu říkal, to je takový zanedbatelný. Já jsem pro to daimon, ale je to takový zanedbatelný. Takže on ani s tím litiem. No, ano. Je to prostě... Ano, může se si dohledat, doopravdy se to řekl. Ano, já vám věřím, že by to nebylo tak, tak by se to neříkal. No, problém je ten, že právě firmu Diamond koupila ta australská firma, která to tady chce. Ne, Diamond koupila Geomet. No,
To nic, ale ne, doopravdy tohleto ta... Koupila, říkal to tým, koupila způsobem, ta australská firma koupila firmu Geomet, která má přednostní právo. Ta firma Diamo, to je těževní firma. A ta to, ano, by to mohla těžit. Ano, ale ano, ta australská firma koupila právě tu firmu, která má to těžení právo, to je firma Geomet. Tak je, vidíš, já jsem se teda ano, zase ale to je tam je to právě, to původně bylo s tím, že oni základní práva, to koupil nějaký podnikatel a to byly nějaký ty zbytky, nějaký ty kaliště. To bylo to něco jiného, to byl Janoušek, ale to je něco jiného. Ano. A to je ta těžba, vlastně k tomu se vyjadřoval a myslím, že to byl pana Soukupa, že tam mu to nadhodil. To bylo v té největší předvolební tej a on řekl, no ale ono to je takový spor, no je to, jsou tam ty náklady a takovýhle. Prostě to, už to tenkrát hodil podle mě někam. Ano. Dobrý. Tak jo, díky moc. Taky pěkný večer, nashledanou. Tak vemu další SMS-ku. Do poslední přeští SMS-ku. Dobrý večer. Matteo Salvini, obdivovaný italský politik, má naprosto stejný postoj jako Zeman. Guaida podpořil telefonicky. Proč myslíte, že Salvini podporuje Guaida? Jana Zemánková. Já bych k tomu řekla jednu věc. Mluvili jsme o tom před chvílí v té první hodině, že ve Venezuele je zhruba asi 300 tisíc Italů, kteří samozřejmě se s touto krizí svezli. Měli jsme tady Moniku Piloni, která mluvila o tom, že se Italové vrací právě zpátky domů s tím, že jsou z té situace, která tam je, že jsou z toho doslova šokováni. Samozřejmě situace tam není nějak růžová a musíme se podívat na to tak, že v těch 70. 80. letech spousta lidí přijela do Venezuely, protože v té době se měli možnost tam velice dobře uživit, ale teď je to poněkud takové, ta situace tam špatná, oni se vracejí. Takže Matteo Salvini chce podporovat Italii, kteří jsou ve Venezuele asi takhle. Ale my jsme si tady rozebrali to, proč Guaido je skutečně pučista, který nemá žádné právo se prohlásit prozatímním prezidentem a zatím já si stojím. Podle venezuelské ústavy je to tak, že to právo nemá. A i když se Salvinimu nelíbí, jaká tam je situace, tak Maduro, můžeme si říkat, že není třeba úplně nejschopnější prezident, ale já se domnívám, že on skutečně dělal z čisté víry to nejlepší, co mohl. Házejí mu všude klacky pod nohy. Já se k tomu Salvinimu vyjádřím až po telefonátu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, stand-up z České Budějovice. Dneska jsem měl šanci poslouchat a nepřišel jsem na začátek, ale ten problém s tou Venezuelou, ono je docela dost těžký se vůbec v tom celým vyznat, jo. Ale co se tam jako táhne, jako všade, i v Evropě je to, že se přistupuje dvojí metr. Na jedné straně je svobodný referendum, ve Španělsku trestní čin, na druhé straně je zase možný být pučista ve Venezuele. A dneska, ale já chci říct jednu věc, že k panu prezidentovi Zemanovi, já jsem ho volil stejně jako vy, menší zlo a nebyl na výběr a vlastně samozřejmě dopadlo to, jak to dopadlo. Nikdo nevíme, co se tam stalo, co, proč to udělal. Samozřejmě za to nemůže mít chválu, ale myslím si jednu věc, že když je státní někdo, tak nese kůži na trh a musí, byť má tu výsadu, že je na první příčce, tak by taky měl unést nějaký možný utrpení. A dneska soudí ve Španělsku ty Katalánce a Puigdemont je někde zašitej v Belgii, pan Hrdina. Jo? Ano. Tak ano, máte pravdu. To prostě to je, ale jestli Tsipras udělal to, co udělal zase pod nátlakem, tak to nejsou žádní státníci, to jsou srabaři zkrátka. A dokud neprojeví se někdo a neudělá jakoby to hrdinství za tu cenu, že je vlastně nejvyšší ve státě, tak se nikdy nikam nepohne. Bude to jenom zmatek a zmatek. Víte, ono těch státníků, kteří dokážou jít proti všem a prosadit si to dobro,
No. Taky málo na světě. Ano, ano. Podívejte se, právě, jak ohromně těžkou práci má, nebo situaci má Donald Trump ve Spojených státech. Vždyť tam je proti němu 2 roky těžký boj. Podívejte se, jak těžkou situaci i ve vlastní federaci ruské má Vladimír Putin. Ale na rozdíl od těch srabů, jak se to prohlásil, jak jste to oznámil, tak Vladimír Putin je statečný. A prosadil si to a prosazuje si to a vůbec se nebojí, ale on má taky dobrý tým. Dobrý tým, protože jak ministr obrany Šojgu, tak Lavrov, ministr zahraničí, jsou skvělý tým, ale jsou to lidé, kteří dokáží se postavit proti celému světu a obhájit si to. A obhájit národní zájmy. Přesně tak. A to u některých politiků tady nevidím, u nás už u vůbec ne. U nás už u většiny, přesně no. Tak. Ne, ano. Je tady u nás jeden politik, který se za to pere, a to je SPD a Tomio Okamura. Bohužel je to málo. Samozřejmě, taky, to já to taky vnímám, taky a hlavně nejvíc mě jako baví z SPD, ten, co byl v arabském světě, ten... Ano, Jiří Kobza. Kobza. Je skvělej. To je rétor, ano. Který si namaže na chleba každého toho pseudoredaktora tupýho, a ten je rétor. Vyříte panu Okamurovi, že by se měl od něj hodně přiučit. Pan Okamura si Jiřího Kobzy velice váží. Já to vím. A proto ho taky vyslal jako českého zástupce sněmovny do Štrasburku, do Rady Evropy. No, to je dobrý tah. Ano. Je to dobrý tah, ale musím říct, tak jak jsme mluvili s Jirkou Kobzou, tak skutečně tam jsou takový tupci, naprosto neznalí lidi věcí, kteří rozhodují od stolu a nevědí o tom zblanic. Je to zoufalé. Skutečně, to oni o tom nic nevěděli, on je tam učí. On je tam učí, no. Přesně tak. Vysvětlujeme. Takže jo. Já vám přeju všechno nej, protože vás poslouchám hrozně často, jak mám čas, poslouchám, jo, a jste fajn, a přijedu vás navštívit do Velký Dobrý, až uděláte strast. V květnu bude. Budeme se těšit. No, tam. Já už jsem tam chtěl jet na podzim, ale rodinní důvody... Jasný, budeme se těšit. A já vám děkuji moc krát. My také. Naschledanou. Tak a já se jenom vyjádřím k tomu, k té Itálii. Ano. Já nevím, proč Matteo Salvini tuto pozici zastává, protože ty Italové se tam přiživovali na všelijakých těch korporátních, v podstatě řekl bych, zločinech. Vydělávali tam peníze u těch korporací. Ale byli to Italové, byli tam 300. Nicméně já nemohu souhlasit se stanoviskem Lege, který prezentovala Monika Piloni, která prohlásila, že doufá, že Guaido tam demokraticky zařídí volby. Nezařídí, je to pučista, já s tím naprosto nesouhlasím, s tímto stanoviskem. Já tvrdím, že demokraticky zvolen byl a inaugurován ústavním soudem prezident Nicolás Maduro. Takže to je. Já k tomu ještě dodám tolik, že Monika Piloni je členkou Légy, je koordinátorka, a ona, kdy při tom svém vystoupení tady u nás, říkala, že to není její názor. Její soukromý názor je zcela stejný, jako máme my. Tak to mohla říct jako soukromá osoba, ne jako koordinátorka. Ona tam vystupovala jako koordinátorka. Tak se to politicky dělá. No, nicméně, nebylo to, taky mi lidi to psali. Ono to tam vyznělo, jakože i Monika Piloni je pro Guaidoa. My jsme o tom původně nechtěli mluvit, protože ona říkala, že ještě nemají vyjasněný názor, ale tak, jak nám psala posluchačka, tak už se Matteo Salvini vyjádřil a mně se ten jeho postoj také nelíbí. Mně taky ne, protože tady se říká pravda na Svobodném rádiu. A jestliže jinak fandíme Matteo Salvinimu a volili jsme Zemana a dělali jsme mu tady v podstatě PR,
no tak udělá sviňárnu, no tak se to nazve sviňárnou. A v tomto případě dělá Matteo Salvini chybu. Co se týče světového, demokratického na toho proudu, udělal chybu. Tak. Podívej se na další. Dobrý večer. Zdravím vás srdečně všechny, přátelé. Co když prezidentovi vyhroží třeba zabitím jeho rodiny? Proto se chová, jak se chová. Nebylo by to možné? Ptá se Eva Svobodová. Paní Jevičko, já nevím. Už jsme o tom tady hovořili. Vy jste to psala dřív, tu SMS-ku. Znova to zopakuji. V případě, že by to tomu tak bylo, tak prezident Zeman mohl mlčet. A nebo mohl říct, že v souladu se stanoviskem ministerstva zahraničí, panem Petříčkem, a vládou Andreje Babiše, on podporuje nebo uznává toho Juana Guaido a nemusel tam psát ten prdolezecký zvací dopis. No. Protože tomu nikdo nenařizoval. To ať mi nikdo neříká. To bylo neskutečný. Další SMS-ku. Dobrý večer, děkuji za vaše pravdivé vysílání. V dnešní době je to odvaha. Mluvíte mi z duše. Marie z Ústí nad Orlicí. Zdravíme, Maruško. A děkujeme. My tady máme motto, že na Svobodném rádiu se dozvíte to, co se nedozvíte nikde jinde, říkáme pravdu. Mnohdy to je pravda, kterou vidíme my a taky hlásáme. A těší nás, že s námi souzníte. Tak další telefon, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím. Já vás zdravím všechny posluchače a dílím názor, že mě na celé věci postoj pana prezidenta popudilo to, jak agilně, doslova agilně, musel projevit. Kdyby byl ticha, tak bychom to chápali přesně tak, jak jste to řekl, tak to cítím i já. Prostě jsme malinký, prosím, beru to tak, ale přímo podporovat křivdu a zlo, no to je teda neřád, to se jinak ani nedá říct. A jestli se bojí o svoji dceru nebo manželku, tak neměl jíst do politiky, nikdo ho k tomu nenutil. A ještě chci říct, že já k němu jsem přesně od jednoho data jsem k němu nedůvěřivá. To bylo v květnu v roce 2015, kdy veřejně v televizi bylo řečeno, on byl na nějakým tom smutečním obřadu a tam prohlásil, že je především Žid a potom Čech, jenomže to nějak těm lidem uniklo, protože když někdo řekne, že je především Žid a potom Čech, tak pro mě je to teda, nevím, jestli umím špatně česky nebo chápu špatně výraz, ale to znamená, že vytknul zájmy Židů před závorku a potom jsou zájmy teprve naše. Ano. Tak od té doby já ho teda sleduju pod mikroskopem doslova a jsem na něj alergická, protože je to člověk nečestný, člověk plný ješitnosti a skromnost žádná. A když ho sleduju, já se nemůžu ani na něj dívat, jak on se tváří a kroutí tou hlavičkou. Jo, on mě připadá opravdu jak vysušená sfinga a ty jeho postoje, no to, no nebudu to už komentovat, protože akorát se vytáčím a to je zbytečné. Tak vy jste, paní Jeni, teďka řekla v podstatu, proč ten zvací dopis. Ano. Protože je Žid. No, ano, my jsme tady o tom mluvili. My jsme o tom tady mluvili. Ano, a já už to vím, ale od roku 2015, a to, když jsem slyšela, tak jsem říkala, no, ty jsi pěknej parchant. Ano. A už je to tady, už to teda konečně snad vidí celý národ, koho si to zvolil. A já dokonce jsem názoru, že ten pan Drahoš by možná nadělal míň. Ale ne. Jako celý pan Zeman. Paní Jani, no, zdaleka ne. Kdyby byl prezidentem Drahoš, tak už bychom tady měli tisíce migrantů. Tisíce migrantů. To je
To je asi pravda, no. To je asi protože pravda. On je ten, ale který říká, že se musíme učit od islámu, jeho velkorysost, já nevím, což je, měli bychom jich tady tisíce, desetitisíce. No, je to jedna hrůza. Ano, tak Miloš Zeman byl jenom menší zlo. Tak. No, můžeme jenom čekat, co nám ještě předvede. Ano, to jsem zvědav. Co nám jako Čechům, on totiž taky se jednou vyjádřil, to mě taky zarazilo, jak se vyjádřil, když mluvil o tom, že Češi by si zasloužili, aby měli větší svobodu rozhodování. Ale on to řekl způsobem, jako že se vyčleňuje z českého národa. To mě taky, to mě taky jako popudilo, protože já jsem na tyhle ty vyloženě výrazy tohoto typu velmi to zkoumám, jak to vlastně teda myslel. Ano, on se za Čecha nepovažuje. On je tu jenom vsazená kytička, která přihrává přihrávky. Jednou tamhle sionistům, jednou tamhle židovskému kongresu v podobě České televize Nova, že jo, a těch přihrávek jako zestátnění, privatizace všech českých bank, které byly po sanaci, to už lidi měli zvednout prst, protože než se dostal ke korytu, tak vykřikoval do světa, že on nikdy banky nikomu privatizovat nebude. Ejhle, jakmile se stal premiérem, banky byly s prominutím v řiti. Paníčko, děkujeme moc. Ano, kam spadli, dobrou víme všichni a bavili jsme se o tom. Janičko, děkujeme za zavolání. Rádo se stalo. Dobrou mějte se hezky. Dobrou noc. Tak. Ano, o těch bankách jsme se taky bavili, že to skutečně to byly ty investice. My se o bankách si uděláme pořad. Dobře. Protože jsme slibovali posluchačům, že budeme mít víc pořadů takovýhlech, tak si uděláme pořad o bankách, protože to je na další dobu. Tak máš tady ještě SMS-ku. Pane Kapale, perfektní pořad. Nevyměnil bych ani jedno vaše slovo. Těch kolaborantů jen pár stovek, nás jsou miliony. Nejsem pesimista. Petr D. My taky ne. Děkujeme. Tak ještě tady máme další SMSku. Ještě jednou dobrý večer. Na moji předchozí otázku už jste vlastně odpověděli. To tedy mají v hrsti každého. Salvini nebo Orbán mají asi taky děti. Putinova dcera prý je v USA. Děkuji, Eva. Stišnova. Já nevím, kde je Putinova dcera, protože, abych se přiznal, mě to ani moc nezajímá. Tyhle ty děti těch potentátů jsou většinou, řekl bych, nejsou mým šálkem čaje, protože oni se chovají úplně jinak, než se chovají normální lidi v jejich věku, takže nevím, kde je Putinova cena. Ale každopádně, jestli je ve Spojených státech, tak je tam velice ohrožená, protože tam si v podstatě vůbec před nikým neberou servítky. Takže děkujeme za SMSku, podíváme se na další z internetu. No, tak tady. Už to zase začíná padat, ty. Ne, spadlo nám to jednou. Spadlo nám to jednou ve 20:37. A zatím se to poměrně drží. Tak máme tam další. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. Dobrý večer, tady Zdeněk, Praha. Dobrý večer. Já bych jenom zdravím vás do redakce, do vysílání i posluchače. Jenom bych chtěl předeslat takovou maličkost. Myslím si, že prezident Zeman vyslal jasný signál, kdo bude dostavovat Temelín. Vzpomeňte na Nečase, co uděláte. Myslím si, že rozhodnu to, kdo bude ten Temelín dostavovat. A to je, myslím, velmi podstatná záležitost. Velmi je to takhle dá se říct, taková kryptověta, takový případ, který vyslal, ale já si myslím, že to takhle bude. Ano, protože politika je o symbolech, tak to byl jasný symbol. Samozřejmě už jsme o tom tady několikrát hovořili, že premiér Nečas nepadla, jeho vláda nepadla kvůli
té, paní co dřela jako kůň. Přesně tak, ale kvůli tomu, že on dal přednost rusko-českému konzorciu kvůli offsetovým programům, no a tak musel jít, protože to mají přeci musí dostat Američani. To je jasné. Ano, tak jo, děkuju moc. Děkujeme se. Taky. Se, Babiš prohlásil, že dostavovat to budou Češi. A ne, ty, abychom to uvedli napravdu, omluvil o Dukovanek. Opravě Dukovanek. Mm-hmm. Tady se jedná o třetí blok Temelína. To je daleko jasně, větší. Ano, ano, máš pravdu. Tak ještě tady máme další SMSku. Tak. Je tady poznámka na nějakou přednášku. Jo. Takže já to přečtu, ano. Protože tady bude akce k SPD. Organizátor je Karel Ošťadnický. A akce, ta přednáška se koná 22. února 2019 v místním kulturním domě obce Linhartice u Moravské Třebové. Vše je pod záštitou místního klubu hnutí SPD Moravská Třebová. Bude výborná společnost. Pan Vandas, dělnická strana, Janota, SNS, Aliance národních sil, snad se zúčastní naštvané matky, zemská domorada a národní demokracie. Takže kdo budete mít chuť a čas 22. Takže tam se koná tato akce. U Moravské Třebové. Tak. Je to překrouceno. Tady někdo reaguje. Já si nejdřív podívám na začátek, protože tady nám pan Neuberg poslal několik SMSek. Ano, to bude ono. Odtok peněz České republiky z EU vůbec nesouvisí, ale s transformací v 90. letech. Naopak EU může v ideálním případě efektivně proti nadnárodním firmám bojovat. Zde snaha jednoho státu nestačí. Bohužel v realitě je Evropská unie spíše trojským koněm. Viz snaha o prosazení TTIP Jiří Neuberg. Ale já s váma souhlasím v mnoha věcech, ale v tomhle tom ne. Evropská unie, prosím vás, když chtěla rozšiřovat ten počet států na 28, tak se nejednalo o nic jiného, než o jejich povinné platby do kasy Evropské unie ve Štrasburku a nebo Bruselu. Takže ten odtok peněz, o kterých já jsem mluvila, který ty si to mluvila, byl rok 2010 až 2016 no to, a byly to dividendy. Jistě, ale to je v podstatě stejný. Tady se jednalo o to, že, a to je pravda, že to je ta divoká privatizace a hlavně, že jsme si sem pustili a nechali si rozkrát celou republiku. Takže to je pravda. Tady k té australské firmě European Metals má naprosto stejný logo jako Geomet. Na www stránkách European Metals je prezentován jediný projekt náš cínovec. European Metals má 677 akcionářů, sídlo mají v Persu, kde je registrovaná jako Australian Public Company. Ano, oni koupili Geomet. Tak a ještě, než touto cestou opět přijít o kus vlastní země, raději bych ložisko zničil, píše pan Neuberg. Já jsem tady slyšel názor, mám takový dojem, že to pronesl pan Josef Skála, Netěžit, který prohlásil, že je jenom na české vládě, kdy dá těžební povolení, a tedy povolení k akci, abych tak řekl. A to nemusíme dávat. Takže to tam můžeme klidně nechat. Já si myslím, že by to bylo nejrozumější. Než abychom z toho neměli nic a měli zničenou zemi, tak to tam leží. Já bych řekla, že chleba to nežere, když chleba to tam leží. To tam leží. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Hanka z Pardubicka. Dobrý večer. Já bych, dostal se mi do rukou takový mail, který se týká tohoto a já bych vám chtěla jenom část z toho přecitovat a ráda bych znala vaše vyjádření k tomu. A týká se to taky právě tady té Venezuely a postoje pana prezidenta. Je to možný? Ano, můžete. Pokud to nebude na půl hodiny. Tak já si... Stište si rádio, ale... Já si vypnu vás, protože no, to mám no. Na počítači. Protože to mám na počítači, takže to přetrhnu. Takže, proč to Zeman napsal, je kádrem globálních elit
Kdo další? Třeba takový Trump. Všimli jste si, že jejich reakce je podobná? Podpora dotyčného mladíčka a jeho doslovná adorace. Chcete-li převzít řízení nějakého procesu, tak se musíte postavit do jeho středu. Není možné se postavit proti němu, tím ho neovládnete, ale můžete ho naopak zničit nebo jim být zničen, což nemusí být ve vašem momentálním zájmu. Jak Zeman, tak Trump tím dali jasný signál i svým odpůrcům. Trump volá do zbraně proti Venezuele a přitom dělá naopak vše proto, aby z celého světa stáhl své jednotky, a Zeman zase vyslovuje podporu typické loutce a přitom proti přesně takovým bojuje celý život. Jejich odpůrci jsou díky tomu bez střeliva a nechápou jejich chování, a co příznivci, ti to přežijí, protože stejně nikdo lepší na skladu není. Co prohlášení Trumpa přineslo? Například Turecko a Itálie se postavili proti uznání Guaidoa prezidentem. Členové NATO, tedy spojenci proti USA, Trump tedy opět vráží klín mezi bývalé vazaly a slouhy USA, protože jeho cílem je přetrhat mocenská vlákna USA s ostatními. Hegemon musí padnout. To je jenom taková citace z toho, co mi přišlo. Já vám k tomu řeknu pár slov. Ano. Už jsme tady kolikrát hovořili o tom, že samozřejmě i prezident Miloš Zeman je globalista. Tady se jedná o to, že v současné době probíhá tvrdý, těžký boj mezi euroazijským a euroatlantským křídlem globalistů. Jsou ano. proti sobě. Zeman se kloní, vyklonil viditelně k tomu euroazijskému, proto taky si Xi Jinping, když jel do Anglie, tak se zastavil v Praze jako v jediném hlavním městě státu Evropské unie. A tímto v podstatě on pošlapal veškerou svou předešlou práci, protože on tvrdil, že nemá smysl usilovat o přeplněné trhy v západní Evropě, ale spíš se obrátit bez prostředníků na obchod na východní trhy, tedy Ruskou federaci, Čínu, Indii. A najednou udělá něco, co jde proti jeho snaze. Vemte si jenom, on lítá často do Číny, bere sebou 300 nejvyšších podnikatelů, holedbá se, kolik tam udělal kontraktu nebo zařídil, a najednou se přikloní ke druhé straně globální, k té globální euroatlantické. A to podle mého názoru musel udělat úplně z jiného důvodu, a ten důvod jsme tady uvedli. Protože to dostal nařízeno od těch, kteří ho prosadili do... A podporovali a dosadili do funkce prezidenta, to znamená jeho izraelských přátel, židovský kongres. A ten má enormní zájem na Venezuele. Takže ten klín mezi státy... Ještě jednu věc si musíme uvědomit. Probíhá tady ten boj mezi tím euroazijským, vidíme to na obchodní válce s Čínou, Huawei je toho jasným příkladem. A vidíme to i o sankcích, které jsou proti Číně vyhrožujány, a omezení jejich vývozu do Spojených států. Tam je tvrdá obchodní válka Spojené státy Čína, to znamená dvou hegemonů. A tady se bojuje i o vliv v Evropě, prosím pěkně. Protože tady Evropská unie, především Angela Merkelová a Německo, chce obnovit, já tomu říkám, čtvrtou říši, to znamená naprostou nadvládu nad celou Evropskou unií a nad celou Evropou, kdy evropské státy typu České republiky, Slovenska, Rakouska a podobně menších států budou pouhými guberniemi bez naprosto žádného rozhodovacího práva. A je tady druhý protivník, a to je právě vliv Spojených států. A ten probíhá tady v Evropě. Takže právě z tohohle toho důvodu já odmítám to. Jinak každopádně všechny tyto věci souvisí s jednou základní věcí. A to je snaha nového světového řádu, tedy bankéřů, ovládnout svět. A na ovládnutí světa se klidně dohodnou. Jak
židovský kongres, tak sionisti. Protože jim jde oběma o totéž. Ovládnout svět. O moc a peníze. Takže děkuji za odpověď a budeme to samozřejmě dál sledovat, jak se to bude vyvíjet. Ano. Takže děkuji a přeji vám hezký zbytek večera. Děkujem, naschledanou. Mám také naschledanou. Tak já se ještě podívám, jestli tady, ježiš, máme ještě SMS-ek, tak to musíme vzít rychle, aby jsme co nejvíc odpověděli. Soni, prosím. Mm-hmm. Dobrý večer, sdílím vše, o čem hovoříte a děkuji za informace. Zemana jsem také zvolil, ale je už mimo mísu. Ty jeho nepředvídatelné kroky můžou naši zemi velmi poškodit. Vůbec mu jako občan nerozumím. Vykročil směrem ke sluníčkářům, to už je takový chaos. Je třeba volit Okamuru a pana Kobzu do toho nesmyslu, když už to musí být. Mějte se, Marian, Severní Morava. Děkujeme za SMS. Ano, já s tím taky